Nazdárek lidičky, vítá vás Targy u takového, dalo by se říci, shledání a zároveň i přivítání, že protože, jak si můžete všimnout, tak nevím, jestli to uvidíte, je 30. června, sobota, a v pátek se dávalo vysvědčení. To znamená, že dneska začínají vlastně prázdniny, takže vás chci uvítat do nových prázdnin, do nových prázdnin 2012, a zároveň bych chtěl vás varovat, ať si dáváte pozor a všechny ty věci okolo, ať moc nepijete, ať moc nekouříte, ať neděláte zbytečný kraviny, protože jinak o toho jste se domluvili, co? Koukat třeba na náš kanál, a to ne, ale bude to takový video hlavně o tom, že to je jedno z prvních videí, takových trošku tematických, protože pleci, tady snažil udělat tematická videa, bohužel teďka pleci nebudu mít moc času, tak jsem se rozhodl, protože já tematický videa, to je nad moje síly a mám nápadu spíš na let's play než na tohleto, a tak jsem se rozhodl, že vám teda tady předhodím, že každý týden, pátek, tady jsem teda opozdil se, protože je sobota, dobře. Tak každý pátek, každý týden, vyjde jedno takovéhle video, který bude mít třeba maximálně 5 minut. Bude to hlavně o tom, že budeme říkat, co se připravuje. Vlastně budou takové informačky týdenní. Dalo by se říct, že se tam třeba objeví něco, nevím, třeba budeme komentovat, jaký máme odběry, nebo budeme říkat, co by se mělo dělat dál. Hlavně třeba budeme vysvětlovat některé problémy, jako například třeba proč sem Plex nenatáčí, nebo proč Pleci nenatáčí, nebo proč Nesquik nenatáčí. Já to natáčím sám? Ne, Nesquik natáčí občas. Teď když jste mu tu terárku, tak říkajíc, rozmluvili, když jsme se o tom pokoušeli to zahrát si spolu. Bohužel dřív to fungovalo na hamači a dneska to nějakým způsobem po hamači nejde. Takže vlastně bych se chtěl tímhletím vlastně zeptat, jak to máme vlastně udělat. Protože my vůbec nevíme, zkoušeli jsme to přes Game Rangera, teď ještě můžeme zkusit Tangle. Vůbec netuším, jak mám přes tu terárku přes to spustit, protože přes tým to nejde, přes hamači to nejde, přes Game Rangera to nejde. Takhle teda přesto. Chtěl bychom si to zahrát a tím pádem natočit pro vás i nějaká videa, ale bohužel to nejde, tak chtěli jste tohle se mohli nějakým způsobem pokusit. A hotovo. Jo, a to nechám dokončit, ano. Tak asi vidíte, jak to je ten last stand. Tak to je last stand. Teď jestli se mi to zase vyrendrovalo správně, protože jsem viděl, že to bylo v půlce. Možná je to pokažený, to se mi nelíbí. No, to nic, takže to bylo jen takový kratičký, v pátek určitě čekejte, že tenhle týden, teda až po tom víkendu, tak v pátek vyjde určitě další takovýhle tematický videjko, takový informační. Tak co k tomu dodat? No, neodbírejte, jenom komentujte. A koukejte se. Takže čau čau.